Chip.cz čtu pro vás, Oneplay může mít problém. Zákazníci prý nemohli zrušit smlouvu ze dne 23. května 2025. Společnost O2 se v březnu spojila s televizí Nova na projektu Oneplay, který nahrazuje dosavadní platformy Voyo a O2 TV. Během následujících měsíců firmy plánovaly postupně přesouvat stávající klienty na novou platformu. Jenže to může být částečně v rozporu se zákonem o elektronických komunikacích. Oneplay funguje od března, služba Oneplay dorazila během března. Těší se mohutné popularitě, a to zejména díky stávajícím klientům, kteří byli na Oneplay převedení z O2 TV a Voyo. Pokud jste dříve používali pouze Voyo, dostali jste základní tarif Oneplay Comfort za 199 korun měsíčně. Pokud jste přecházeli z O2 TV, dostali jste nejspíš jeden z tarifů Extra, cena 400–800 korun měsíčně. Právě převádění zákazníků ale mohlo proběhnout nesprávně, jak upozorňuje D-Test. Poskytovatelé mají dle zákona možnost změnit smluvní podmínky, pokud si toto právě předem vyhradí. Poskytovatelé elektronických komunikací však musí v textové podobě jasným a srozumitelným způsobem spotřebitele informovat o veškerých změnách nejpozději 1 měsíc před nabytím účinnosti změny smlouvy a zároveň informovat o právu vypovědět závazek ze smlouvy, aniž by vznikly jakékoliv další náklady, jestliže s novými podmínkami nesouhlasí, uvádí D-Test. Vypovědět smlouvu? Ano, ale je to komplikované, potud vše v pořádku, tak zní zákon o elektronických komunikacích. V souladu s ním O2 i Nova informovali své zákazníky a upozornili je na to, že pokud s novým zněním podmínek nesouhlasí, mohou smlouvu vypovědět. Jenže samotná výpověď byla dle D-Testu značně zkomplikovaná, což může být v rozporu se zákonem. Změnu například nebylo možno vypovědět odpovědí na e-mail. Jako další možnost vypovězení uvádí operátor zavolání na jejich zákaznickou linku, avšak na této zákaznické lince se spotřebitelé museli nejprve vypořádat s virtuálním asistentem, který jim v jejich požadavcích často nevyhověl nebo jejich požadavku nerozuměl, stojí v tiskové zprávě, jak tedy mají zákazníci vypovědět smlouvu. Poslední možností je údajně zaslání dopisu, což vyjde cirka na 112 korun, případně písemnou výpověď osobně doručit na libovolnou pobočku. Ani to ale není vždy zcela ideálním řešením. D-Test může jít o nekalou obchodní praktiku. Test cituje stížnosti uživatelů, podle kterých se často při návštěvě pobočky setkali s odmítavým postojem obsluhy. Pracovníci měli v mnoha případech spotřebitelům sdělit, že smlouvu takto nelze vypovědět a bude to možné až ve chvíli, kdy se jim strhnou peníze za využívanou službu. Se stejným postojem se setkali i spotřebitelé, kteří se dovolali na zákaznickou linku proti nařčení, že jde o nekalou obchodní praktiku, se ohradil operátor O2. Ten přijal chybu a uznal, že během převádění zákazníků mohlo být komplikovanější se na linku dovolat, zejména kvůli množství zákaznických dotazů. Vyjádření O2: s ohledem na stovky tisíc dotčených zákazníků došlo k tomu, že se v důsledku této transparentní komunikace zvedla vlna dotazů či žádostí, které plně vytížily kapacity call center a část prodejen. Mohlo se tedy stát, že některé požadavky zákazníků nebylo možné přijmout nebo byly odkázány na pozdější dobu, po změně. Společnost O2 si je těchto provozních komplikací vědoma. Tato nechtěná situace nás velmi mrzí, ihned jsme také proto podnikli řadu nápravných opatření. Posílili jsme kapacity zákaznické péče a znovu připomněli, že žádosti o změnu tarifu nebo zrušení služeb je potřeba řešit bez odkladu. Intenzivně také zpracováváme všechny dodatečné požadavky, které jsme od zákazníků obdrželi. Abychom situaci zjednodušili, upravili jsme i hlavní zákaznický systém Moje O2. Díky tomu se nemusí zákazníci obávat, že by v případě požadavku na snížení tarifu Oneplay nebo zrušení služby Oneplay k internetu hradili něco navíc, pokud svou žádost podali do termínu oznámené změny, nebude jim účtováno ani v případě, že se administrativně vše dokončí o něco později.
O2 v této věci úzce spolupracuje s Českým telekomunikačním úřadem a bezodkladně řeší i podání, která na úřad dorazila. Zdroj: D-test. Lupa. Zkontrolujte si, na jakých televizích vlastně vůbec běží Oneplay. Děkuji vám za pozornost.